zákona. Veřejná stížnost na prezidenta České republiky. Pane prezidente, v této zemi jste měl být hlavou státu všech občanů, žen, mužů i dětí. Ale vaše činy i mlčení jsou jiného druhu. Když kdo si údajně naplival do tváře ukrajinské občance, vaše dveře na hrad se otevřely do kořán. Ale když byl na Filozofické fakultě v Praze spáchán masakr a umírali nevinní čeští studenti, pozůstalí od vás nedostali ani pozvání, ani lidské slovo útěchy. Když ukrajinský občan brutálně zavraždil mladého Čecha Nikolase Ďurdu, jeho maminka nikdy nebyla přijata na hrad. Když jiný ukrajinský muž znásilnil, pobodal, polil savem a shodil ze srázu 15letou dívku, její matku jste, pane prezidente, nikdy nepozval. Když se odehrávají případy násilí, loupeží a napadání českých občanů některými ukrajinskými uprchlíky, mlčíte. Když jde o osudy českých dětí, českých žen, českých rodin, mlčíte. Ale pro cizince, kteří porušují pravidla této země, nacházíte čas, pochopení a veřejnou podporu. Kde je spravedlnost? Kde je rovnost občanů? Kde je úcta k těm, kteří trpí? Jako prezident této země jste morálně selhal. Váš selektivní soucit uráží stovky a tisíce slušných lidí, kteří přišli o své nejbližší. A hanba padá na celý úřad, který tímto přehlížením dává najevo, že jsou v této zemi oběti, které se nehodí politicky.